is kinda cold, but you know you've got a hand to hold. Come along out and play, what a wonderful day. Your white cheeks are so hard to resist, those red lips are longing for a kiss. Come along out and play, what a wonderful day. Christmas is almost here, let's toast to a very good year. Krásné dobré ráno, dneska je sobota. A moje mamka je tak hodná, že hlídá Táničku a my jedeme koupit stromeček. Máme v plánu koupit nějaký střední, ale bez tak odjedem s nějakým velkým. Kind of date, I'm all yours and I can hardly wait. Come along, start the show, having fun in the snow. Your white smile is bright enough my day. Že to spadne. Jo, to se převrátí a spadne to. Tak když to spadne, tak ti udělám hodinovou. Dobře, mám to na kameře tady natočený. Prostě... Mara... Jako... No. Máme strom na střeše. Já jsem si skoro jistá, že spadne po cestě. Ale máme velký strom. Ještě si tak říkám. Dám si tampon do nosu. Já to tam nechám, aby lidi věděli, co si zač. Já prostě reálně vám říkám, že to, co on povídá, musím z těch vlogů vždycky vystříhat, protože... Ale tampon vám tam nechám, ať trošku té reality. Ať poznáte Maru v celé jeho kráse. Já si tak říkám, protože my jezdíme vybírat takhle stromeček do Hornbachu úplně každý rok. A já to vždycky, nebo většinou jsem to si myslím natáčela do vlogmasu nebo do nějakých vánočních vlogů. A tak si říkám, zajímalo by mě, kolik z vás mě sleduje tak dlouho, že jste aspoň nějaký ty vlogy viděli, nebo kolik jste jich třeba viděli takhle, kdy jsme kupovali vždycky ten stromeček. Tak mi můžete dát vědět dolů do komentářů, no a my jedem za taťánkou a za mamkou domů. No a já jsem mamce a mě koupila věnec na dveře a mám v plánu na něj dát jenom nějakou větší mašli, protože mám doma látky, které budu dávat pak i na stromeček, tak asi udělám nějakou velkou mašli, koupili jsme i držáček, takže nám s mamkou udělám věnec na dveře, tak vám to ukážu. Out of a fairy tale, come along, start the show, having fun in the snow. Christmas is almost here, let's toast to a very good year. It's just you and me, chilling right under the tree. Krásné dobré ráno, já jsem vám přišla ukázat, jak jsme si ozdobili vchod. My jsme totiž na focení měli koupený už asi 3 týdny, si myslím, tady ten malinký stromeček a on už byl taky lehce seschlej, chtěli jsme domů větší a tak, tak jsme si ho dali takhle před dům a vypadá to krásně. Včera v Hornbachu, mě je hrozná zima, protože jsem jenom v pyžamu venku, ale
včera v Hornbachu jsme koupili tady ty nový podložky na ty schody. Tam máme takovou svíčku a tady na dveřích máme tenhle krásný věnec, který jsem včera v rychlosti vyrábila. Je to jenom vlastně z Hornbachu koupený ten věnec a dala jsem na to mašličku a takhle jsem to dala na dveře. Vypadá to krásně. Mám z toho radost. No, takže tak to jsem vám chtěla jenom ukázat a jdu dovnitř, protože mi strašná s tím. Já jsem to nestihla ani nachystat nijak, jenom jsem Taničce tady dávala ochutnat. A ona postupně těch lívanců snědla asi 8. Mňam, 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 že ještě ti dám borůvky na chuť, jo? A ty křídy, Taťanko, to si pak uklidíš, kamoško. Tak ještě borůvky. Mňam, že? Výborný. Ty, já jsem ani nečekala, že napadne tolik sněhu. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I'll be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas, outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Tak, mě teď přijel nákup z rohlíku. Takovej týdení. Mám tady nějaký ovoce, kurkum, kyselý zelí. Vždycky si na ten týden vymyslím nějakých pár jídel, na který si takhle nakoupím. Kupuju ten nákup vždycky tak většinou v neděli nebo v pondělí, aby to vyšlo zase na ten celý týden až do příštího. Do příští pondělí nebo do příští neděle. Mám tady brambory, nevím, jestli jsem ukazovala kysaný zelí, protože chci dělat polívku ze zelí. Pak Taničce vždycky beru tady ty liofilizované to ovoce, jahody a mango. Teď mi tam teda v rohlíku omylem strčili ještě druhý. Nevím proč, asi nějaký dárek, který mi vaří brambory. Pak tady mám, vždycky beru tady tyhle jogurty. Tady je smetana, od té stejné značky beru i mlíko. Mám tady kotyče, to je vždycky takový na každý týden úplně stejný. Beru prostě mozzarellu, kotyče, jogurty, smetanu, mlíko. Pak Taničce beru tady ty
sírové tyčinky, tu Matildu. Teď jsem zkusila vzít i plátkový sýr. Mám tady anglickou slaninu. Tady mám dětskou šunku, to ji občas dávám na svačinku, sýr a šunku, takhle třeba s rohlíkem nebo s ničím. Teď jsem zkusila vzít králíka, protože chci upít králíka, dát tomu špenát a bramborový knedlík, ten tady mám nachystaný. Mám tady klobásku, z toho chci taky dělat jedno jídlo, s kuřetem upít. Tady mám vajíčka, který vždycky beru, pak si beru tady ten pletenec s oříškama. A mám tady rohlíky. Teď jsem Taničce vzala tady tu rýžovou kaši, protože jí občas teď dělám krupičku, ale říkala jsem si, že je lepší než z normální mouky tu krupičku dávat tady tu rýžovou. Tady mám jednu cibuli, mám tady červenou sladkou papriku, mám tady kafe do kávovaru, kapsle, no a pak beru tady tyhle skleničky, ty dávám Taničce občas večer, když se mi nechce třeba dělat večeře, nebo prostě nejí normálně jako nějakou slanou večeři, tak ji dávám tady tohle, zamíchám do toho mražený většinou borůvky a maliny, co mám furt v mražáku nachystaný, a jí to hrozně chutná, vždycky to sní skoro celý a no, má to hrozně ráda, takže ty mám vždycky do zásoby. A to je celý nákup a my už k tomu dokupujeme jenom nějaký drobnosti, co třeba chybí. A ještě jsem neukazovala, ty jsou porůvky. Takže tak. Darling, it's time for your present, come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year, drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas and some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. Krásné dobré ráno, dneska je úterý a já jsem se rozhodla pokračovat opět v tomhle vlogu. Asi si všimáte změny, já jsem se včera večer spontánně opět rozhodla. Jo, my jsme dneska nedali adventní kalendář, no jo, tak se půjdem podívat, tak vydrž chvilinku, jo? Minutku a půjdu. Včera večer jsem se spontánně rozhodla, že... Dobře, dobře. Musím se podívat, co máš v adventním kalendáři, jo? A kolikátý to dneska je, prosím tě? 12. Jo, tady je 12. Co to je? Jeda. Ty chceš tohle? Dobře, tak dáme tohle. A řeknu děkuju. Dík. Máš pastelky? Nový? Teda. A opatrně, jo? Já ti dám papír. Počkej, já ti dám papír a můžeš si tam kreslit. Dívej. Tak. Dám tu tabulisku. Já jsem Taničce zapla pata a mata a stejně to nefunguje. Stejně... Tak teď dostala pastelky, tak třeba si mě chvíli nebude všímat. Každopádně, už to dopovím, včera jsem si obarvila vlasy na takovou docela dost mavší, ale přijde mi, že mi to sedí, cítím se v tom daleko líp. Zjišťuju, že čím to mám jako tmavší ty vlasy, tím se cítím aspoň takhle v zimě líp. Že mi to prostě tak nějak víc sedí. No a hlavně teda...
Hlavně teda ta barva hnědá mi přijde, že působí, že mám ty vlasy zdravější. Ty konce teda jsou dost zasáhlý tím odbarvováním a jak jsem měla prostě úplně blondětý. Takže ta barva tam chytá trošičku jinak, tak jako lehce víc studeně, šedě. Ale ono se to zase vymije, ale tady na vrchu mi přijde, že ty vlasy mám fakt takový zdravý a ta hnědá barva to vždycky udělá prostě takový jako prostě zdravější ty vlasy. Takže to jsem chtěla jenom říct, protože jste si určitě všimli, že vypadám trošku jinak než na posledním záběru. No a já jsem si říkala, že vám chci něco říct k tomu obočí, jak jsem zmiňovala v minulém vlogu, že vám o tom řeknu něco víc. Tak já jsem byla asi před týdnem na vytetování obočí. Je to permanentní make-up, myslím, že se to jmenuje přímo. Dělají se i rty, dělá se právě to obočí. A tak, já jsem se musela přemístit do pokojíčku, protože Tánička chtěla jít nahoru. Ale chtěla jsem vám říct teda něco k tomu obočí. Já jsem tak před týdnem, nebo možná už je to víc jak týden, byla na vytetování teda obočí. Není to jako permanentní tetování navždycky, ale mělo by to vydržet nějaký cca 2 roky. Pod minulým vlogem mi psala nějaká paní, že nechápu, proč jsem šla na tetování obočí, když mám obočí hezký. Tak je to z toho důvodu, že já mám to obočí hezký, když si ho dokreslím, když ho mám normálně jako přirozeně odlíčený, tak v tom obočí mám takový jako díry a někde prostě chybí a tak. Takže si ho musím dokreslovat a vždycky mi to zabere hrozně času, nebaví mě to, neumím to a vždycky se u toho trápím, protože prostě každý to obočí mám jinak. A no, takže z toho důvodu jsem se rozhodla si nechat to obočí vytetovat. A taky z toho důvodu, že mi to ušetří hodně času a že člověk vypadá i odlíčený jako hezky, přirozeně prostě a nemusí v podstatě si moc ani jako dávat žádný líčení a vypadá to hezky samo o sobě. No a to obočí má takový postup, kdy vy jste vlastně v tom minulém vlogu viděli asi druhý den nebo třetí den, kdy to obočí bylo strašně tmavý. Ono to vlastně ta slečna nebo paní... Ano, vodička, že? Ona to vlastně ta slečna nebo paní vytetovala, vypadalo to hezky, tak jak si to jako představuju. Kaťanko. Pak vlastně druhý den jsem se probudila a člověk se jako lekne, protože je to hodně tmavý. Je to hodně tmavý, je to hodně nepřirozený. A dost. No a teď jsem ve fázi, kdy to obočí přišlo z toho jako hodně tmavýho do stroubkovatýho. Teď jsou tam vlastně stroubky a jsou tam takový dírečky. Dívej, co jsem našla. Běž na postýlce, Něňo. Běž, na postýlce ho máš. Teď jsou v tom obočí takový jako dírky, stroupečky, ale to by se mělo třeba za týden, za dva už jako dát... Který prostě by se to mělo zacelit a mělo by to už vypadat tak, jak to bude vypadat. Ona říkala třeba měsíc od té aplikace nebo od toho tetování, což tak nějak po Vánocích bude, plus minus. A ono se to jako, ono to tak pracuje, jako to obočí. No a mám z toho radost, to jsem vám chtěla jenom říct. No a ještě jsem vám chtěla říct, co budeme dělat tenhle týden, co nás čeká. Tak, jdem uklidit skříň, Taťanko. Jdeš mi pomoct? Dívej se. Tak. Já jsem tady tak random zatím dala nějaký věci. Takový spíš... Oh, jo. To nesmíš vidět. To musíme schovat. Co? Tak co, tak to budeme takhle měsíc spolu. Mám tady teda spíš takové věci, které nenosí Tánička úplně často.
Tak tenhle týden se ponese v duchu vánočního večírku, nebo večírku, protože to budou spíš dopoledne. My vlastně zítra máme s holkama takovou... Ty jsi tam tak sedla. No s Jaju tam sedíš, no. Zítra máme s holkama takovou naši typickou sešlost, co děláme vždycky třeba 21. nebo 22. Vždycky jsme tady u nás už několik let po sobě a pečeme perničky, zdobíme je spolu a tak. Tentokrát to teda děláme takhle dřív, protože... Nejde to? Protože tentokrát teda děláme dřív, protože nám Anetka odlítá na docela dlouhou dobu pryč. Takže zítra máme s holkama a v pátek potom máme takovou dětskou vánoční party tady s Nikčou a s Anetkou a s dětma. No a já jsem se rozhodla holkám udělat takový malý dárečky. Včera jsem v Kiku jsem si koupila takovýhle jenom taštičky. Já jsem chtěla nějaký vánoční, ale pak jsem si říkala, že to bude vypadat takhle líp, když to bude takový jako jednoduchý. No a ještě vám teda ukážu, že jsem pořídila v Jisku polštářky. To jsou vlastně ty stejné, co jsem vám ukazovala v minulém vlogu, že je má Tánička v pokojíčku, ale já jsem tyhle dva nám koupila tady do obýváku. V Jisku jsem koupila takovýhle krásný svíčky, moc hezky vonějí. A to hlavní, co bude jako hlavní dáreček, jak jsem se rozhodla, že udělám takový DIY, takový DIY spray na vlasy. Protože možná jste to už někde viděli, ale všude na Instagramu a na TikToku a tak letí ty rozmarínový oleje a vody. Já mám teda rozmarínový olej, ale úplně mi to nesedí, protože to na mě má strašně jako výraznou tu vůni a prostě to nesnesu moc dlouho mít na těch vlasech. Tak jsem si řekla, že udělám domácí tu jakoby vodu rozmarínovou. Viděla jsem někde nějaký návod, že se povaří právě čerstvý rozmarín s mátou. Já tam mám dalších asi 5 balení. Takže udělám jako ve velkém hrnci toho hodně. Celý to povařím a mám tady pak nakoupený pro holky ty rozprašovače, takže to do toho potom naliju, dám tam asi jeden takhle vždycky kousek toho rozmarínu, aby to vypadalo hezky. A ještě k tomu pak tady mám takový provázek, tak na provázek na to dám ještě štítek a popíšu to, co to je, aby to holky věděly, aby věděli, kdy to bylo uvařený a budou mít prostě takový spray na vlasy. Já to sama chci vyzkoušet, protože jsem fakt viděla, že jsou na to skvělý odezvy, že to fakt jako funguje, takže to chci zkusit a přijde mi to jako takový milej dárek. Budu to dělat i teda mojí mamce na Vánoce a tak prostě mám tady toho víc, tak to udělám trošku víc a no, je to takový, si myslím, milý. My si nedáváme žádný jako super dary. Tak než se pustím do vyrábění těch dárečků, to budu asi dělat, až Tánička usne, tak dám dělat oběd. Dneska dělám králíka takhle pečenýho. Využila jsem toho, že mám ten čerstvý rozmarín, takže jsem tam dala rozmarín, je tam trošku kmínu, máslo, cibule, česnek, trošku olivového oleje, sůl, pepř. To je si myslím všechno. Možná jo, ten nový koření a bobkový list je tam trošičku. A dám to teď píct a k tomu udělám špenát a bramborový knedlík. Takže to bude náš dnešní oběd a já za chvilku půjdu uspat Táničku. Ona se teď dává kokinka, že? My tady máme takový bordel šuplík, kde je směs všeho možného, sladkého. A Tánička, ne. Budem to muset zadělat a zalepit, že? Hele, ale to není tvoje. Já ti dám mango nebo jahodky, jo? Ne. Tak, mango, ne? Dáme mango. Vem si? Tak. A tyhle jahutky, jo, dáme. Ty jsou výborný, že? Jo, dobře. Ok, tak. Ano, nastav mističku. Počkej, už to odbírám. Tak, mističku, dej. Tak, tady dáme jahutky. Tady máte mango, slečno. Dobře. Tak, prosím. I'm walking around feeling free.
thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can't see it in your eyes. So it's true, I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, falling in love. That's right.